Ministr Chládek byl velmi rychle odvolán a nastoupila paní Kateřina Valachová. A paní Kateřina Valachová jako zručný legislativec začala dokončovat další a další novely, ať už to byl zákon o pedagogických pracovnících, zákon, školský zákon, začala připravovat vyhlášky. Speciální pedagogové byli obviňováni z toho, že si hájí svoje pracoviště, svoje speciální školy. Na druhou stranu dále tady byla skupina agilních rodičů, kteří za každou cenu chtěli, aby jejich dítě bylo inkludováno, bez ohledu na to, že ty školy na to nemají podmínky. Vláda ČSSD měla v podstatě sněmovnu ovládala, tak vlastně prosadila všechny ty legislativní změny. Vznikla i vyhláška 27 o podpůrných opatřeních. Všechno bylo přijato ve spěchu. V podstatě bez, naprosto netransparentně, bez jakékoliv komunikace s odbornou veřejností. Všechno se to neustále novelizuje. Jo. Je tam prostě, bylo tam spousta chyb, spousta nedostatků. A zároveň se do škol dostalo obrovské množství dětí, které se tam dostat neměly.